Ne, prostě první 3 hodiny, píčo, po probuzení. Nejhorší, píčo. Nejhorší, vole. A je počasí tak na píču, že to se neviděl, píčo, vole. No, vole, držím ho, dělej! Pozor, jde sem reklama na pervitě. Pozor. Říká se zlom gas, ne zlom vás. Já jsem fakt na Davidský. Ale když něco řeknu k válce, jo. Židi. Jako úplně já nechápu, bohatí jak svině. 10 milionů v té době v druhý světových tam je. Oni nemůžou nakupovat zbraně a začít zabíjet ty Němce skurvený. A Češi by přišli na pomoc, ne? Šuráci to jsou židovský. Nervat, Peti. No fakt takhle, vole. Takhle se to mělo stát a bylo to, vole. A Německo by, vole, bylo zase v prdeli. Poláci by taky šli do nich, vole. No i Francouzi a Angláni, vole. A vyhladili my jsme, vole, německý stát úplně, vole, takhle jako, dokonce i. To je hustý, co? Kapitáne, vole. Máme tady powerbanku, vole. Pane kapitáne, vole. To je, vole. Kapitáne, vole. Čo, vole, mě bolí z těch lidí tak hlava, vole, že kdybych neměl to pivo, vole, jak normálně, jako asi tady někoho, vole, normálně bych asi uškrtil, vole, rozmlátil držku a zabil, vole. Byla! To je pupa, Ne, ne, blázen se, říkám. granát! Ne, co s tím nebude. Pičo, chodel, 2000! Vole! Ty pičo, krev mi tekla, ty kreténe, vole! Vy se jmenujete Marek Černý, jo, vole! Teď, ty pičo, vole, tě zabiju, veme pár sekund, vole! Takhle je to, ty kundo, skurvená pičo! A teďka vám něco řeknu, je plných pravdy! Takový zmrdi, co dokážou dát 50 000 za jednu noc, vole, mít telefon za 200 000, auto za 25 milionů, bych normálně vzal pistol a odstřelil, vole. Ty nepomáhají nikomu, jenom to nakradou, takhle je to. Kde, jakoby, ve 3. světové válce se jezdí výhradně metrem, víte? OK, máme za sebou nemocnici Motol. Takový zmrd, vole, dělá, píčo, vole, ten se stará o pacienty, jo, jeden, vole, to si děláš prdel, máš vyrazov, do minuty, vole, naschle, víš, kdo tam šel, ty čuráku, ty se staráš o pacienty, o jídlo, končíš. Vám řeknu něco o telefonech, jo, jako, já si vyčistím zuby až v Praze, bohužel. Nepetina je fakt na zastávce, ňuf ňuf. Takže anděl, druhý patro, papáme lidi, papáme. Jestli to někdo nesežere, tak vole, mu napálím. Šmoulové jakoby utekli z kriminálu, víte? A začali to rozkládat znova, jako víte. Že ten už má se to tam. Máme tu novou pohádku. Já se jmenuji Černomor a přijel jsem z Černobylu. A jestli někdo nasere, tak po vás hodím, vole, jakou zelenou švestku, vole. Padl. Už je 20 minut. Dělej, Petino, dělej! Píčo, 3 hodiny se maloval, vole, abys u moře se válel jak prase, ne, ty italská kůra. Předvedu, vole, jak se jakoby podávce 04 pervetinu, vole, jako spí, jakoby, na 4 hodiny. Nesleduje mě někdo, doufám. Říkám, jestli mě někdo nesleduje do píči, kundo. Jasný. Vypadá, ne, nikdo.
To já beru heroin, pervitin, vole, heroin, pervitin, heroin, vole. Ty pervitin, to je tak pro děti, vole. Tady berem heroin, vole. To je samý černě. Němka, vole, právě podepsala dekret o tom, že všichni Slováci teď, vole, Jdou do transportu, víš co? Češi jsou úplně v pohodě. Všichni Slováci do transportu, jako komplet, vole, z Německa vypadnete, ze Švýcarska a Rakouska, komplet, vole, do transportu a jdete, vole, víte kam, vole, já to nechci říkat v Polsku, vole, jak se jmenuje ten tábor, vole. Všichni tam skočíte, vole. Vy slovácký skurvený svině, vole. Pojedete, vole. Jako nic o ty svinský, vole, který jenom, vole, píčové, bych vás, vole. Vole. Hej, Peti, vy máte něco s mozkem? Mám, no. Ale Peti, no to by nás zajímalo, jako proč jakoby používáte třetí osobu o sobě, jakoby někdy, jakoby já, jakoby takhle. Že je to takový sexy víc, jakoby já. Ty vole, to je magorárna, vole, s rodičama bydlet, vole. Hodím tam fet, vole, do jídla, vole, ať chcípnou už oba dva, ty vole. Je magorárna, jak to tá, vole. Dua Lipa není tak silná ve světle, jak ve tmě, vole. Ty udělá další video, vole, takže ty se jmenuješ, vole, Dua Lipa, jo, vole. Oficiálně Dua Lipa, jo, vole. A neposlouš na party, jo, ty kundo. Jakože, píčo, kundo, vole. Jakože jsi jakoby hustá holka, jo, vole. Píčo, vole, co si to dovoluješ, ty kundo? Vole, to je kurva, ti říkám, vole. Hej, vole, jen tak, vole, smaží a fetuje, vole, to je celý, vole, to je jí, vole, povolání, vole. A ty píčo, mami, vole, zvedni ten skurvenej telefon, píčo. A ne telefonuj čurákům. A ty tady, vole, píčo. Ty rodina odvízla, ty vole. Já se vám nic neuděláme, píči. Kepe se ti ruka, jo? Ne, mě ne, vole, tobě, vole. On skočil pod metro. Asi byl rychlejší než to metro, než přijel, aby nastoupil. Tyhle, tak tebe víno má si... Petr, žalej! Kurva, před obědem to musí vyřídit! Žalej, vole! Po obědě vyřídě ještě něco! Oni ty zmrdi musí zrát! Žalej! Fakt, vole! Píčo, amfe, vole, koupíme, vole! To je neuvěřitelný, vole! vole, ty pleškově nebaná slovenská, vole, co tam děláš, píčo, vole, v Německu, vole. Dělej ty negrojní kretenská germánko, vole! Vám něco, Peti, je, že? Máte s mockem něco, že? Je jí to potvrzený zatím. Ty nás se pohybuje furt center City, vole! Píčová 20, vole, jasný, vole, dozadu, vole! Píčová... Ty píče, kundě, vole, Dua Lipě, už jsem popsal, vole. Píčo jsem mi napsal, vole, víš, co jsem mi napsal? Ale se nebude vybírat ta píča, protože je úplně vyfetovaná ta píča, vole. Mě nebude respektovat ta píča. Víš, co jsem mi napsal, vole? Že jí zvu na pivo, vole. Vyřídíme víc věcí dneska v Jablonci, vole, píčo kundo. Říkám, že já nemám pervitinu sebe, jasný, vole. A koloběžek je na stranu, všude ne, ty píčo, vole. Jo, Peti, potřebuji možná kakat za chvíli. Já jenom tu flaškou zabiju tě, vole. Tímhle asi těžko, vole. Vole, to už je jaký... To už... No! Já to mám papíry o tom, že jsem na hlavu, chápeš to? Další polomongolka, ne, ty píčo. Zeptám se, kde je ulice Kyjevská, je od ní 100 metrů, vláčí dítě. Nevím, ty pičo. Vole, ty bys dal facku, vole, promrnout jí výlohou. Ty vole, Erich Peřina, vole. Ty jsi udělal nějakou píčovinu. Vole, tě chytím, vole, a vyhodím, já zabiju, vole. Takhle je to, vole. Takhle masivní útok jsme čekali, ty píčo. Západní Němka, vole, strčila, bouchla, kopla, píčo, vykopla dveře, vole, rozmátila 2 lidem držku, vole. Ukradla 5 věcí a šla do píči, vole. A americkou pušku. A on to má asi 3 kámošky, jako Ventě.
poloplatonickou zkoušku. No, to nevím, ne. Takhle. A teď uděláme jenom video, ať to stojí za to. Ty píčo! Ty nemáš ani tu cigaretu a jdeš na 50 kapse, co? Píčo, ty měl kuloma, jak tě zabiju, ty píčo! To je od cesty, vole. Ne, ty jděte, vole. Ty skupinový čety, vole. Jdi do píče, já to furt posílám do prdele. A furt se to vrací, ne, píčo, vole. Tě nakazím, vole, nějakým HIV, vole, probodnu, vole, a zabiju, vole. Ty píčo, vole, o co ti jde, vole? Skupinový čety, vole, strč do píči, vole. Vole, to je úplně k hovnu, ty čuráku, vole. Tak nasrané skupinový čety, protože to, vole, vybíjí baterku, unavuje to Instagram a tak dále, ty píčo, vole. Fakt, ty, vole, ty chcíplete, vole, no, Němka, vole, se tak nasere, no, vole, vás tady postřílí, vole. Z takovýhle skupinový pramrdi, který, vole, se snaží, vole, vytvářet konverzaci, jo. Jdi do píči, vole, ty kretén. No počkejte, já se vám budu věnovat, jakoby, jo, já jsem takový euforii z té Prahy. Jak to chodí na psychiatrii. Cože to tu máme? Bijáček. Středy jsou tak na kurvu, vole. Chceš dostat do držky? Já tě vidím. Chceš dostat do držky? Strč do něj, Melina. Melina mrtí, vole. Ty vole, rozkopej ho, vole. Píčo, jdi do prdele, čuráku. Takovýhle pramrdy, ještě jeden zmrd, vole. Tak ho tady zabiju, vole. No, já tě zabiju, vole, tady. Vole. Vole, ty mě nebudeš, vole, píčovat, vole. Vole, rozkopnu ti tepnu na krku, vole, ty kreténe. Dělej! Počkej si na písu, dělej, vole! Píče na tebe a látiče! Zvlád na tebe, vole, když jdou koně pomalu, vole! Takže amfe 0,3 gramů, jakoby, že raketa letí ještě po 6 hodinách, ještě 2 hodiny, jakoby, amfe. 0,3 gramů. Ty mě tady nesér, vole. Já fakt ten mobil dám, vole, do zastavárny. Ale já vám řeknu takový tajemství s těma sluchadlama, ty vole. Je uklidňující nikoho neslyšet, nebo jako slyšet, poloslyšet, jako víc, jako dělat si svoje věci. Občas se sundat, občas si něco poslechnout v nějakém obchodě, co se hraje. Rádio někde asi taky hraje. Amfe za 2, 0,3G, to ti nakope, vole, na 12 hodin. Vím, že po 12 hodinách mám dělat co do píči. No druhý amfe, vole. Jako myslíš, že myslím na tebe, jo. Jako proč, z jakého důvodu, jako. V čem seš jako dobrá, ty vole. Jakože, vole, se válíš, vole, jak hovno, vole, v posteli, jo. Vole, Pety tě viděl, tak ne, on by tě omrdal bokrát a pak tě dal do držky, takhle. A ty, vole, když někoho chceš zabít, vole. Teď poslouchejte, vole. I ve tmě musíš, vole, jako makat, vole. My ho máme rádi, vole, ne nějaký čuráky, který, vole, mě budou takhle urážet, ne, vole, takovou do držky, vole, bys dostal do držky, hnedka 2 do držky, 3krát do držky a 5krát do držky a znova do držky. Mám to už zopakovat, vole, ty dementé, vole. Prej, vole, jakoby, kde tady, jako máte nejbližší bankomat, vole, pičo. Že prej na psychiatrii někde tam blízko, jakoby, ty. Dámy, vole, víte, co by mě zajímalo, vole? Nečum, vole, ty tam. Mě by zajímalo, vole, víš, co by mě zajímalo, kde jako peníze se berou, vole, píčo, kunda. Tohle by mě zajímalo, vole. Oni to nechápou zatím. Oni to zatím nechápou, víš co? Tohle by mě zajímalo, víš co? Ti ukážu, vole, demilovat to, vole, jakoby, vole, ze stavby domů, vole. Dokonce už, vole, píčo, kunda! Před druhou, píčo, kunda, tě vyhodí, vole, to. Ty vole, já pro vás nebudu dělat videa zadáčo, vole. Vy mi slibujete, že mi pošlete peníze, teď jsem byl v bankomatu, nic nepřichází, píčo. Jste padli. Všichni padají, všichni tady padají, víte? Víte, já zde padl. Tak padnu taky, ty vole.
Jsou všichni takový šmoulové, který žerou jak prasata, ty píčo, a mačkají mobil, ne? Ale ty neser Bernardína, ty píčo, vole, furt mačkat, píčo! Piráti jsou až na pátém místě, vole, píčo! Vole, no je to tak. Ne, oni Petino nepoznají, za plentou nepoznají, že máte trochu pito. Vole, ještě jednou mi napíšeš, vybra! Fetka skurváte, lešíte, a zabere, do rozkopu a rozstřílím, vole! Ty polokretene! Čumě za kundy, který píčou, ukazují píčo jadra, jakž tak, vole. Veti, můžu se dojít, vole, vyčurat, vykakát. Nemůžeš, vole, piču, teď. Černá držko, vole, ty budeš machrovat, jakože jsi byla v kriminále, jo?